Dobrý den, my jsme žáci střední školy řemesla a služeb Moravské Budějovice, jsme třetí ročník oboru elektrika a Senotrol. Přihlásili jsme se do soutěže Mlád plní sny školám. Sestavili jsme z našich komponentů simulaci výtahu s třífázovým asynchronním motorem s 1350 otáčkami o výkonu 130 W. Výtah je ovládaný přes dvě PLCčka. Nyní bychom vám chtěli ukázat funkci výtahu. Tyto postranní tlačítka označují každé jednotlivé patro. Tato krabička znázorňuje kabinu, ve které si jednotlivé patro zvolíme. Součástí kabiny výtahu je také SOS tlačítko, kterým se kdykoliv můžeme zavolat pomoc. A teď vám předvedeme výtah provozu. Jsme rádi, že jsme se mohli zúčastnit soutěže Mlád plní sny školám. Určitě s vámi třetí škola řemesla a služeb Moravské Budějovice.